Tvorba www stránek. Prezentace Finska. Krok H. Vytvořili Martin Staníček, Václav Cetl. V tomto videu si představíme, jak se pomocí CSS dají formátovat obrázky. Předvedeme si změnu velikosti obrázků, které používáme v záhlaví naší webové stránky. V minulých dílech našeho nekonečného seriálu jsme si vytvořili stránku o Finsku, která obsahuje několik obrázků. Ovšem tyto obrázky jsou příliš velké a tak si ukážeme, jak se dají zmenšit. Já jsem si opět již předpřipravil dva soubory, a to náš HTML soubor a náš CSS soubor, a povýšil jsem je o jedno písmenko v abecedě dále. Budeme se věnovat CSS souboru. Už víme, že jeho struktura je taková, že zadefinujeme HTML prvek, který chceme upravovat, a dále mezi závorkami složenými jsou jednotlivé CSS atributy, které definují jeho vzhled. Protože teď chceme zmenšit obrázky, budeme chtít měnit atributy tagu img. Velikost se skládá u dvou rozměrných obrázků ze dvou atributů výšky a šířky. My budeme měnit šířku a bez nastavení výšky se nám výška bude automaticky propočítávat tak, aby proporce obrázku zůstaly stejné. Vyzkoušíme si to na příkladu. Šířka se anglicky řekne width a nastavíme ji například na 100 pixelů. Tak, nastavili jsme šířku, omlouvám se, mluvíme o šířce. Soubor uložím a když si ho teď načtu, všechny obrázky se mě zdrcly na stejnou šířku 100 pixelů a jejich výška se automaticky dopočítala. Když připíšu i atribut výšky, height, například na 300 pixelů, náš obrázek už nebude zachovávat stejné proporce a roztáhne se mě na výšku. Takovýto deformovaný obrázek samozřejmě není pěkný a je to prznění obrázku, proto já atribut height smažu, tak, aby prohlížeč sám mě dopočítal, jaká má být správná výška, tak, aby obrázek zůstal ve stejných proporcích. Náš cíl je nyní udělat obrázky tak velké, aby byly opticky podobné, podobně velké a rozložené na stránce. Pokud bychom měnili šířku, tak toho nikdy nedocílíme, protože tento znak je výrazně vyšší než zbylé dva obrázky a proto bude pořád přečuhovat ve vertikálním směru. Pokud ale zadefinujeme výšku například na 300 pixelů, vypadá to už o mnoho lépe, protože šířka se mi automaticky dopočítala a přitom pevně nastavená výška mě zapříčinuje, že mám obrázky srovnané na jednom řádku. Nicméně tyto obrázky jsou stále pořád moc velké, na rozdíl od nadpisu, a upoutávají pozornost od všeho ostatního, proto je zmenšíme, řekněme, na nějakých 150 pixelů. To by tak zhruba asi tak šlo. A v některém příštím díle je potom zarovnáme.